Dneska vás vítám lidi, takže tu nadáme na prchácku. Tady medvědí, jo? Jo, dobře. Čkat. Tady, tamhle je moja sestra Kika. A tamhle je můj brat Janko, že teraz jich nevidno. Je se tady vysoko. A teraz... No, běžíme. A teraz se jdeme ťahat do kuchyně. Hopa, tak do kuchyně já se teda nevyšla. Dobře. A tady je můj brat Janko.